Dobrý den, hledáte víkendový útěk od civilizace, útěk do míst, kde dávají lišky dobrou noc. Hledáte samotu, kde nejbližší soused je vzdálen kilometr a kde se můžete bavit celou noc, aniž byste je rušili? Potom právě vám mohu nabídnout dřevěnou chatu na kamenné podhezívce, přímo v lese, na vlastním pozemku a vzdálenou 1 kilometr od obce Vltava. Pojďte se mnou na ní podívat.